Dobrý den, jak se máte? Co je nového? Nic? Tak já vám povím, co je nového v projektech Knot. Nejdříve si dovolím takové obligátní rozlišení. Laboratoře CZNIC jednak vyvíjejí Knot DNS, což je autoritativní DNS server. To znamená, že ten má k dispozici originální zónová data a šíří je do světa. A kromě toho víceméně nezávislý projekt Knot Resolver, což je zase rekurzivní DNS resolver, to znamená, že on sbírá data z různých autoritativních serverů na základě požadavků uživatele, kešuje je, také validuje případné podpisy DNSek. No a říkám to proto, že mnoho uživatelů je zvyklý na konkurenční, ale také open source implementaci Bind 9, která sice umí obojí dokonce najednou, ale je něco pomalejší. Takže nejprve budu mluvit o autoritativním serveru Knot DNS. Jeho vývoj je poměrně živý, i když ne zdaleka překotný. A naším trochu problémem je, že náš tým je relativně malý, takže nejsme schopni udržovat předloňské verze, což je trochu v konfliktu třeba s balíčkovacími politikami některých distribucí. Takže bych vám doporučil, pokud používáte ať už Knot DNS nebo Knot Resolver, raději instalujte z našich vlastních repozitářů, které udržujeme pro všechny majoritní distribuce. Případně můžete kompilovat. A první novinkou, tedy v Knot DNS, kterou bych vám rád představil, je feature, která se jmenuje záhadně Offline KSK. Já tedy stručně vysvětlím, že většinou je DNS zóna podepisovaná dvěmi klíči. Jeden z nich se jmenuje ZSK, Zone Signing Key, a druhý KSK, Key Signing Key. Ten první Zone Signing Key, jak název napovídá, slouží k podepisování prakticky celé zóny. A ten Key Signing Key jenom k podepisování DNSky záznamu. Tudíž řetězec, po kterém se ověřuje validita nějakého podpisu, je, že se nejdřív ověří validita vůči tomu ZSKáčku, potom validita toho ZSKáčka vůči KSKáčku a pak toho KSKáčka vůči otisku, který se jmenuje DS, který je v nadřazené zóně, a tím pádem přes všechny nadřazené zóny se dostaneme až ke kořenu. No a samozřejmě, že ten zone signing key, kterým se podepisuje celá zóna, ten musí být nutně vždycky na tom serveru, kde se podepisuje. A zpravidla, protože ta zóna je neustále aktualizovaná, tak se musí neustále přepodepisovat. A tudíž ten server, na kterém žijí to ZSKáčko, musí být přímo nebo nepřímo připojen k internetu. No a právě ta feature offline KSK umožňuje, aby aspoň to KSKáčko mohlo být někde jinde, někde schované. On totiž ten DNSky rekord se tak často nemění, takže stačí jednou za čas udělat takový ceremoniálek, kdy se tedy v tom podepisovacím serveru vytvoří ten DNSky záznam, ten se pošle do toho místa, kde je to KSKáčko, tam se podepíše, pak se vrátí zpátky do DNS serveru a tam je uložený pro budoucí použití. No tady to samozřejmě už v naší národní zóně CZ-ku funguje docela dlouho, ale funguje to na skriptech, které naprogramovali admini. Slyšeli jste dobře, naprogramovali admini. Takže a nejenom teda od české zóny, ale od dalších uživatelů jsme měli trochu tlak na to, aby jsme naimplementovali tady tu feature přímo v Knot DNS a tím pádem byla taková jako jednoduše použitelná pro uživatele. Není to žádná jako raketově geniální implementace, naimplementovali jsme to prostě přímočaře, tak jak je potřeba to používat. Ta výměna těch dat, to znamená ten přenášení toho DNSky záznamu k tomu podepisovači a přenášení těch podpisů zpátky, všechno probíhá textově, aby mohli ti uživatelé, ti admini vidět, že nepřenášejí třeba s tím společně nějaké viry. A umožňuje to i to, že vlastně o to ZSKáčko i o to KSKáčko se starají úplně odlišní lidé, takže neexistuje ve firmě člověk, který by měl přístup ke všem klíčům najednou. To je fajn, ne? Tak další věc, na které třetina týmu Knot DNS, to znamená já, pracoval minulý rok, bylo zrychlení updateu do zóny. Knot DNS je server vyloženě rychlý v tom, co se týče odpovídání na dotazy. Patří mezi nejrychlejší na světě. Je schopný odpovídat v jistých případech i miliony dotazů za sekundu.
Ovšem, aby tady toho mohl dosáhnout, tak je potřeba, aby v sobě tu zónu měl jakýmsi způsobem předžvejkanou, aby tam byly věci popropojované, co je potřeba odpovědět najednou. No a to je problém, protože když přijde do té zóny nějaká relativně i malá změna, což se děje poměrně často, tak je potřeba znovu celou zónu přežvejkat, takže vlastně závislost je lineární na velikosti zóny a je jasné, že pro velké zóny to pak trvá dlouho. Třeba na té německé zóně ve verzi Knot DNS 2.8 trval jakýkoliv malý update, třeba přidání 5 záznamů, 2 nebo 3 minuty. To se podařilo nějakými úpravami v algoritmech a v datové reprezentaci těch zónových dat ohodně zrychlit. Teďka už teda malý update do té německé zóny, která patří mezi největší zóny na světě, trvá jenom pár sekund, s tím byli teda Němci spokojeni a všude nás chválí. No a další novinky v autoritativním serveru Knot DNS. Pokračujeme v automatizaci DNSeku, protože tady cítíme velký potenciál v tom, aby co nejvíce operátorů DNS serverů nasazovalo DNSek a oni nechtějí se o to starat, nechtějí neustále muset něco tam nastavovat a tak. Takže to všechno je automatizované natolik, aby to stačilo jednou nakonfigurovat a dál to fungovalo. Tady to už jsme dělali v minulých letech a nová věc tady je jenom DS push, což je taková malá fičurka. Jak jsem právě mluvil o tom DS záznamu v nadřazené zóně, tak pokud operátor má ve správě jak zónu, tak i její nadřazenou, tak chce, aby nějakým způsobem ten DS záznam, když se aktualizuje klíč té podřazené zóny, aby se v té nadřazené ten DS záznam objevil automaticky. Tak to právě dělá ten DS push, který ho tam pošle prostě jako dynamický update. Podepisování velkých zón běží samozřejmě rychleji, pokud probíhá na více jádrech procesoru, takže jsme naimplementovali prostě vícevláknové podepisování. Vzhledem k tomu, že podepisování každého záznamu je nezávislé, tak to byla jednoduchá věc. Na základě požadavku od uživatelů jsme taky udělali detailnější nastavování pro DDNS. Někteří operátoři totiž nechávají své zákazníky, aby jim posílali dynamické updaty do zóny, a samozřejmě nechtějí, aby ten zákazník mohl poslat jakýkoliv dynamický update, ale třeba, aby mohl updateovat jenom A záznam nebo jenom záznam určitého jména, tak to teďka jde všechno nastavit. No a také s rostoucím podílem DNS přes protokol TCP bylo potřeba trochu vyladit jeho nastavení, zejména nastavení timeoutu, třeba když někdo navazuje TCP spojení a potom už v tom navazování nepokračuje, tak aby nemohl dělat útoky jako slovo loris a tak. Takže pokud jste operátorem Knot DNS, tak prosím zkontrolujte konfiguraci tady toho TCPčka a těch timeoutů. Tak toliko k autoritativnímu serveru Knot DNS. A teďka se přehoupneme do druhé půlky a řekneme si, co je nového v Knot Resolveru. O něčem bude mluvit Petr Špaček hnedka, jak skončím. Prostě měl bych skončil rychle, aby měl hodně co říct. Kromě toho kolegové v Knot Resolveru naimplementovali jakýsi watchdog, který je zaháčkovaný v systémd. A kdyby náhodou Knot Resolver spadl, nebo dokonce i kdyby zamrzl a přestal odpovídat, přestože by pořád běžel, tak ho ten watchdog restartuje. Nevím teda, jestli se to má stávat. Asi se to Knot Resolveru už jednou stalo, takže naimplementoval radši watchdog. Je velký tlak na DNS over HTTPS. Bude o tom taky mluvit Petr za chvíli. Takže v Resolveru naimplementovali tedy modul pro DOH pro klienty. Ovšem, nejsou na to moc hrdí, tak. Více hrdí jsou tedy na zlepšení efektivity cache. To je v Resolveru kruikální věc, protože když přijde nějaký dotaz od klienta, tak jeho vyřízení, pokud je celý vyřízen jenom z věcí, které už jsou uloženy v cache, je velice rychlý, zatímco když se ten Resolver musí ještě doptávat autoritativních serverů, tak je to řádově prostě o několik řádů pomalejší. A proto je potřeba tlačit na to, aby ve všech případech, nebudu vám teďka vysvětlovat, co jsou black lies, protože by to prostě trvalo, tak je potřeba zvýšit efektivitu cache, aby se co nejčastěji odpovídalo z ní. Samozřejmě kolegové v Resolveru tlačí na zvýšení výkonu
ale ještě se jim to nepodařilo vydat. Očekávejte verzi 4.3.0 v následujících dnech. Tam se tedy zrychlilo hlavně síťové operace, takže teďka právě to odpovídání z cache je ještě rychlejší. Jsou schopni odbavit více dotazů, pokud se trefují do té cache, což je ovšem nejčastější případ. Zvýšení výkonu tedy proběhlo tím způsobem, že je teďka Knot Resolver schopný odbavit více dotazů, to znamená zvýšená propustnost, ale do budoucna se plánuje, že se bude tlačit i na zvýšení výkonu, co se týče latence, to znamená, jak jednotlivý dotaz je rychle odpovězen. A poslední věc, o které bych rád mluvil, je garbage collector. Ona totiž cache v Resolveru dříve fungovala tak, že se prostě průběžně zaplňovala, přidávaly se do ní další záznamy, no a když byla úplně plná, bylo tam určité omezení, samozřejmě máte omezení třeba disku a tak, tak se celá smazala a začala se plnit od nuly, to znamená, že v tu chvíli začal mít ten resolver velké latence, protože se musel neustále doptávat operativní serveru. Takže od verze 4.1 je tam garbage collector, který běží paralelně s tím resolverem a průběžně kouká do té cache a hledá tam záznamy, které už jsou buď to úplně vypršené, nebo sice nejsou vypršené, ale už jsou nepotřebné a průběžně je promazává, takže by se ta cache v ideálním případě nikdy a v typickém případě skoro nikdy neměla zaplnit a tím pádem smazat. Tak to je všechno. Děkuji vám, že jste si poslechli novinky v našich dvou serverech. Máme webové stránky, máme mailing listy, nebojte se nám napsat. Děkuji.